jestli to dáme a bude pátý, no tak ty krása, jak se neznám. Tak to se neznám. Takže čau, mé jméno je Dementví a já vás vítám u dalšího videa ze hry Minecraft. Dneska tu jsme na serveru HypeMC a zahráme si minihru s názvem The Gravity. Je to nová minihra, jaká jsem byla přidána, je to celkem hardcore minihra a tak. Každopádně jde v tom o tom, že je to jakoby dropper, jenomže jsou to jakoby dropper závody, nebo jak bych to řekl, prostě když se zabijete, tak se zabijete. No, prostě to už asi všichni znáte už, takže jdeme na to. Get ready to fall. Game is to je jedno. No, tak už by nás to mohlo startnout. 3 sekundy, což je najzíčka, tak pojďme ven. Jedna, musíme to pěkně najpovat. Pojď. Hop. Nope. Drop money, dope. Tady to je celkem hardcore, hned na začátku. Každopádně, tady jsou takový profíci, že už jsou třeba ve stage 2. Já jsem to tady chvilku hrál. A teda jako nevěřil jsem se očím, protože to končí za 10 minut. A jsou tu takový borci, jaký to mají třeba za minutu hotový, no to ne, za 2 minutky, no možná tak taky ne. Ale tady to je hardcore a já to vůbec nedávám, vždycky se zaseknu na tom. Někdy je to takový bug, že když skočí na ten první blok, že vás to vůbec neportne, nezabije, ale ubere vám to jenom hápka, což je celkem dobrý, ale jakože ne. Jo, tady se zabiju hned. 16 failů hned na začátku. Jakože je na hovno, že se třeba dotknete na hol. Už jsem byl dávno. Ale jakože já už jsem jakože tady jo, vidíte, už nějaký typek to třeba dokončil a mě to vůbec nejde teďkon. Takže to musíme prostě nahypovat a musíme jako jen dát, pojďme. Takže se budu soustředit. Hop. Jo, no, pojď. Prosím. Já už mám 23 failů, což je dost náhodou na to, že právě to dokončím. No a končíme za minutu a jsme ve stage 2 teprve. Nebo budem, teďko jsme ve stage 2. Jaj, to je easy. Bum. Nice. Jsme ve stage 3. Jo, to je tady to, takže já musím začít spíš u kraje, jakože. Tady to je celkem hardcore. Tady to je dost hardcore. Tady u toho se podle mě už zaseknem. Yes, a nebo nezaseknem. My jsme jako nahypovaný, prostě jsem nahypovaný jak prase. Musíme prostě jít, máme na to minutu. Jsme ve stage 4. Jo, to je skoro to stejná, jenomže já tady musím úplně takhle a takhle, jo, nice. Pojďme, 40 sekund, jestli to dáme a bude pátý, no tak ty krása, jak se neznám. Tak to se neznám. Teďko je stage 5, ne, to je tady to, tak tady u toho už asi nezůstanu, protože chci být páté, jsem pátej? Jo! My jsme v tepce! To si děláte srandu, my jsme se dostali za minutu! Úplně, za minutu jsme to úplně celý projeli! No ty kokos! Tak to už je mám natočený, tak to je úplně libecký! Wow! Tak to je nice! Jako nám tam psal, že Zizoky X je vítěz, tomu gratuluju, game over. No, fail, 26 failů, ale jakože na začátku jsme to strašně failili a pak jsme to vytáhli, jako what? Ale libecký. Já jsme v další arence a musíme být první, protože v minulý aréně jsme se dostali za minutu, prostě úplně do na pátý místo, takže já jsem nevolil mapu. Jaká to je? Ne. Nope. Tak já půjdu sem, já sice nic nevidím, ale tak co?
Musím si nějak vypnout hráče, pak asi na tomhle místě je vypnutí hráčů. Ale já nám to kašlu. Get ready to fall. Game is starting soon. Takže za chvilku začínáme. 5, 4, 3, 2, 1, mohli by už jsme začít. Doufám, že se vám tady to zatím to videjko líbí, protože je to celkem dost nahypovaný. A hned na první pokus. Tak to je nádhera, tak to je úplně boží. Už koukám, že to jsou taky týpci. Jo, to je tady ten, tak to tady vím taktiku, takhle tady skočit mezi tímhle. Jo, přesně, ale neskočit na ty listy. Tak, tak. Jaj, ale já na ty listy skáču. Pojďme, pojďme, pojďme. Jsme v modulu. Mohli bychom být aspoň třetí. Ne, tam je led, já to viděl, tam je led. Nope, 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 ale už je tu hodně lidí, ty. Tady jsou týpci, prostě profesionálové, jaký to dávaj, no. Jo, dali jsme to. Kde je ten portál? Tamhle. Tak pojďme, pojďme. Ještě nikdo nejde první. Jsme ve stage 4 tady a teďko hop, hop, hop. Hop, hop, jo, dali jsme to. Jo, už je první, tak to nevadí, jak asi první nebudem, ale druhý bychom mohli být. Meteor. Ne, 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 tady to je strašně hardcore, tady nespíte. Ale my to dali na první pokus, budeme druhý. Ještě najít portál, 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 portál. Rychle, rychle. My budeme druhý, my budeme druhý. Jo, my jsme druhý. Yes. Yes. Napíšem GG. Yes, my jsme druhý. To jak jsem udělal. Jo. Jsem druhý. Jo. Mohli jsme být první, kdyby jsme byli trošku rychlejší. Ale tak co. Tady to je easy. Jak dva špízy, jako by jsem se zabil. Prostě druhý, to je úplně mega. Wow. Ale koukněte, jak to vypadá ze spoda, úplně meteory. Jo, já doufám, že se vám videjko líbilo a pokud ano, dejte like, pokud nemáte odběr, tak určitě hoďte odběr a sdílejte video a u dalšího videa čus!